po krásně stráveném období v Prostějově jsem se stal ředitelem řízení speciálních sil a nakonec jsem byl vládou vybrán a dostal jsem důvěru paní ministrině a stal jsem se ředitelem vojenského zpravodajství. Takže jsem tady v Praze na nové funkci. Novou funkci beru jako obrovskou výzvu. Je to zase opět manažerská práce, vrcholná manažerská práce v armádě České republiky. A já věřím, že se s ní popasují stejně dobře, jako jsem se popasoval s prací v Prostějově. Nebude se vám stejskat po těch maskáčích a po takovém tom živočišnějším způsobu vojančení? A tak každý má v životě nějakou svoji etapu. Já myslím, že se mi stýská samozřejmě bude, ale že jsem schopen to překonat a že prostě jsem na nové funkci a tu funkci beru tak, jak je. To znamená, že už to nebude tak úplně o tom dobrodružství, nebude to úplně ten adrenalin, ale zase to bude adrenalin v jiném slova smyslu. Prapory tlé už pálí ruce vlajkonošů, jen oči pod přilbicí snad ještě doufají. A mlhy zlé se balí do děr od hrabošů, i to ran na orlici, kterou už poutají. Tak určitě ta nejpodstatnější je medaile za zásluhy třetího stupně, která je medaile od pana prezidenta Havla, kterou jsem obdržel v roce 1998 za moji první misi vlastně v Perském zálivu. No a teď z těch novodobějších samozřejmě bronzová hvězda Spojených států amerických, která se skutečně neuděluje tak úplně často zahraničním vojákům. A samozřejmě oba dva záslužné kříže paní ministrině, jak třetího, tak druhého stupně. A já mám trošku pocit, že to ocenění té práce je trošku větší v zahraničí než doma, paradoxně. Že tak trošku jsme rezignovali v České republice na to, říct si, že někdo dokáže být hrdinou, že někdo dokáže udělat hrdinský čin. Americký velvyslanec v Prostějově nerozdával jenom vyznamenání. Poprvé v životě si tady skočil s padákem. Prostě nemám slov, je to nádherné. Ze začátku jsem se bál, pak se to ale změnilo na jeden z nejhezčích zážitků mého života. Seskok s padákem a vyznamenání nebyly v Prostějově jen tak náhodou. Zhruba stovka prostějovských elitních vojáků má znovu bojovat pod americkým velením v operaci Trvalá svoboda. Specialisté z Prostějova patří k nejlepším vojákům na světě. Nikdo se nebojí skutečně riskovat život proto, aby se připravil na obranou vlastí, protože všechno to, co děláme u speciálních sil, je v podstatě příprava na obranou vlastí. Roztahuje spáry, hřeben větru rozčesává pera plamená. Věřili jsme na pokoru u popravčí káry, smrtá do pane nastává, je kamená. Je prý to ctí. Mám rád Danlandu, mám rád jeho zpěv samozřejmě. A proč Danlanda? My když jsme hledali muziku, která se hodí k ty naší práci, která se hodí k tomu našemu naturelu, tak jsme hledali především muziku rockovější, tvrdší. Hledali jsme slova trošku o tom, co v této republice zaznívá málo. Možná trošku slova o vlastenectví, možná trošku slova z té vojenské problematiky, z té válečné problematiky. A nenašli jsme žádného jiného interpreta než Danlandu a proto ta jeho muzika. Až na dno, zůstat pod prapory, mít duši nestydatou a mozek bez ceny, být králem lsí a snadno vzít si bez pokory na svatbu se zubatou železné prsteny. Není to med. Když votem vaší jednotky je latinské úsloví Dum spiro spero, dokud dýchám, doufám. Jak jste k tomu přišli? Dokud dýchám, doufám, Dum spiro spero je v podstatě vyjádřením toho odhodlání. Být prostě připraven do poslední chvíle bojovat, být připraven nezdávat se ani v těch nejtěžších okamžicích, které nás můžou při naší činnosti potkat. Tak pojďme smrt ohýmat, pojďme s ní zpívat a na svět bez lásky budem se dívat. Zahoď svý svědomí,
daleko od sebe. Poslouchej, jak valčík proniká do tebe, tak teď poznal svůj plášť. Já jsem přesvědčen o tom, že účastí speciální jednotky armády České republiky v Afghánistánu, zapojení se do operace Trvá svoboda, v podstatě bojujeme proti mezinárodnímu terorismu za branami České republiky, daleko od domova, a bojujeme proto proti terorismu, aby jsme nemuseli proti němu bojovat doma na území vlastní republiky. Letadlo stoupá nad mraky, čtyři muži s padáky, tváře se černají barvivem, kapsy jsou narvaný střelivem. Tento dokument je zařazen do cyklu Neznámí hrdinové. Vy se považujete za neznámého, nebo známého, nebo hrdinu, nebo? Já se nepovažuji za neznámého a nepovažuji se taky za hrdinu. Já si myslím, že to, co je hrdinské, to, co se nám povedlo, tak je hrdinské dílo kolektivu. Že to není hrdinské dílo jenom velitele jednotky Páleníka. Že prostě každý z nás, každý jeden kluk, který tam byl s námi, každý jeden příslušník rodiny, každá jedna manželka, dítě, rodiče, snoubenka, má kousek toho úspěchu, má kousek toho hrdinství a nese si to sebou. A v tomto směru považuji za kousek toho hrdinství i na sobě, nesu kousíček toho hrdinství, ale dohromady považuji za kolektivní hrdinu, celou jednotku a i rodinné příslušníky.